on si tam, já jsem si nevšiml, kdo to je, jenom měl tepláky. A říká, hej kámo. Aha, kdo to je? Hej kámo, jsem já Adam, potřebuju se tě na něco zeptat. Kámo, ty zda Adame, tak se ty... Nevím, jestli to víš, byl jsem v televizi, začínám být docela slavný. A normálně si mě začali lidi přidávat na Facebooku, mám followery. A teď si mě přidal jeden hrozně divný člověk. A ten člověk mi píše, ty vole Adame. To už je první věc, co mě zarazila, píše ty vole Adame. Vy jste takový sluníčko, vy záříte všema barvama. A já jsem si to četl. Říkám, dobrý, tak asi to beru jako kompliment. Ale vůbec jsem nevěděl, co tomu člověku mám odpovědět. Tak se Adama ptám, no a co jsi mu teda odpověděl? Adam říká, no hele, já jsem to vzal tak neformálně jako on. On říká, ty vole Adame, já odpovídám, kámo, sorry, já si s tebe nesednu na prdel. Já už tady mám určitou reputaci, takže i když mi říkáš, že jsem jako sluníčko, že zářím všema barvama, tak pojďme to vést v trošičku formální rovině. A ten člověk mi odpověděl tím nejnečekanějším způsobem. Místo toho, aby něco odepsal, přiběhl pod mý okna. Neskutečně rychle. O půl hodiny později, co já jsem mu poslal zprávu, pojďme na to formálně, slyším kamínky v mým okně. Ten člověk regulérně přiběhl. A co se dělo dál? Ptám se Adama. No. Byla to serenáda. Já otevřel okno, on tam stojí s kytarou a začal zpívat. Říká, to zní docela zajímavé. A jak ti v tom celý můžu pomoct já? Nebo proč mi to vůbec vytráví? A Adam říká, ale potřeboval bych vyřešit takový problém. Totiž něco se dělo dál. Jsme si šli zakouřit. A já myslel, že kouříme cigarety. Ale byla to nějaká tráva. A já na drogy moc nejsem. Takže mě to docela položilo. Říkám, tak to je slušný, dobrý začátek zajímavého příběhu, co? No, on říká, to nechtějí vědět, co bylo dál. Říkám, já chci vědět, co bylo dál. Tak Adam povídá, no, a pak jsme se pustili do těžkého mixování. A od té doby jsem změnil svý plány. Nechci jen do Ameriky, ale zakládáme DJský duo a jdeme do televize. Minutový řečník. To jsou kurzy, které jsou zábavné a interaktivní.